Hezký den, vážení přátelé. Hledáte filmy online? Podívejte se na dokument Vzestup podnikatele. Povězte, honíte se za penězi a máte málo času? Nejste v tom sami. Lidé jsou dnes přepracovaní, nedostatečně zaplacení, více zaneprázdnění s minimálním množstvím času. Existuje lepší cesta, jak vydělávat na živobytí? Podívejte se na první část dokumentu Vzestup podnikatele, jež vám předloží otázky a fakta, jak získat více času, peněz a lepší životní styl zároveň. Dokument Vzestup podnikatele pomáhá lidem pochopit, proč stát se podnikatelem není jen jednou z voleb. Dokument Vzestup podnikatele pomáhá lidem pochopit, proč stát se podnikatelem není jednou z voleb, ale pravděpodobně jedna z nejlepších možností. Pokud chtějí zlepšit svůj životní styl a postupně mít více času, mít více peněz zároveň. Příliš mnoho lidí, co jsou zaměstnaní, chodí do práce, kterou nenávidí 5 dní v týdnu, protože obelhávají sama sebe. Falešným pocitem bezpečí a diví se, když jednoho dne jejich pracovní místo zmizí. A rychle se musí učit plavat, protože se jinak utopí. Smutné je, že velké množství lidí si myslí, že záchrana by měla přijít od někud zvnějšku. Obvinují svého šéfa, svou společnost, vládu, trh, aniž by si uvědomili, že je jejich povinností dostat se ke vlastnímu životu bez hranic. Odpovědí je začít své vlastní podnikání. Tím se stanete podnikatelem, může zaměstnanec získat široké spektrum výhod, které jim bez podnikání nejsou k dispozici. Jako osobní rozvoj, vnitřní naplnění a také třeba vyšší příjem. Osobnosti, které ve filmu uvidíte vystupovat. Bob Proctor, Brian Tracy, Harry S. Dent, Ivan Misner, Jack Canfield, Joseph Marino, John Assaraf, Kevin Harrington, Jordan Adler, Ali Brown, Les Brown, Mark Victor Hansen, Richard Blissbrook, Robert Kiyosaki, Kim Kiyosaki. Jestliže vás film zaujal, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celou stránku a podívejte se na video. Mějte se fajn, hezký den.